My jsme antišestka a dneska uděláme motací čleč. Jde tady vlastně o to, že si zakázat na koště, bude se kolem něj točit a potom někdo vymyslí, co má udělat, on to potom musí udělat a musí to prostě udělat. Když to nedokáže, tak prostě já tady hlavu tutím. A já začnu vlastně. A teď si počkej, jenom na tom stopku. To je jedno. Chci mi zapnout. Točíš? To bude odečít drži. Tak dávám to. Vrlo! To tam dáme, kámo. Ano. Já to tam beru na kameru. Potom odveš. A ty se pobudeš, co? Ještě 45 minut. 45 minut? 40. Tři, dva, jedna, teď! Co? Urbe! Jo, máš 28 vteřin ještě. 26, 25, 25. To je epický to nějak, to je bez toho. Někam vodku. 20, 19, 17, 17. Já se ti blbě, že jo? Jo, a jo, ani nevím, co máš udělat. Teďkom je vlastně na řadě Honza Urbanek. A takže dělá úplně to stejně jako Dominik. Dominik, kolik mu zbývá? Nebo má co? Teď když s tím pracem. Ještě dost. Mohli jsme to... Ještě. Jsme si u toho jako postižený, fakt že jo. Ajajá! Kolik ještě? Ne, co je pě? Zhruba 30 minut by se dalo. Není to do 20. A co mám dělat? Kotrmé zavěz na obě palandy. Kolik ještě máte? Nevím! Ještě 10. Sekund? 5. 4. Počkej, 3. Počkej! Kotrmelec! Teď to slavku! Honzo, ještě jednou musíš dělat kotrmelec, to je točil. Tak uvidím, že to Honzo neslávne. Ještě zničí po Honzovi. Jo, potom, po Honzovi, jo? Ne, já jdu po Honzovi. Ne, já mám to. A právě teďko je... nevím, když to řek... 10 hodin. My jsme večer. Trochu opilí, máme asi tady. Jo. A dokázal to! Teď. Teď. Ale to já obudu mlátit. Šmarja. Nech to já dotřím. Hej, když trošku dál, jo? To. To Honzo. A Honzo dělá úplně to stejné, jako co všichni. No a bude to dělat všichni stejně. Honzo! Já se vole zako! Nebo travuj! Netočíš ho ksicht! A to tím urbanka z dobu. Kolik! Slaš! Už točí, stačí! Dost! Dělej! Kotrmelec! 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 No tak udělá to. Para kotoul! Já to chci!
udělat parakotou, takže to je jedna chyba, takže ho praším jednou. Nech toho. Jedna chyba, jedno praším. A už to dokončil, Takže Matěj už jde, teďko poslední. A ne, já jsem ještě nebyl. Tak ještě Slávek. Nebyl. Cože Slávek byl? Nebyl. Tak nebyl. Slávek je debil. Ty byl, my to točíme vyblbej. Dáme to na YouTube, Honzo. Dělejte, kolik ještě? No. Ne, Slavek už byl, Nebyl. A kdo byl teda po mně? Byl ten Urbánek. Jo. No dobře. Ale Slavek je fakt. Ježíš, buď stíka v tom videu. Já se vtačím. Matěj, neptej se. Já se vtačím. To je docela náročný. Já vtačím, Honze. Potom A zlomil jsem si určitě nabíječku, ty vole. I když to není moje, protože mám na tabletu. No, počkej, nabíjí jako. Počkej. Jo. Teď. Zabil tě. On to má startovky. Tady vytřeme díru. Mám to tak. Jo, dobře. Mám blbý. A barbecue ováčka. My jsme zpetovali. Jo, tady máme také bambrbí. Jo, bambrbí. A to ještě já ty myslí. Nechlu si vám sebe utočit. Vám ho ukážu. Já jsem se koupil do palce. A on i takhle hraje. Slavec se tam všeho dělá. A budu ho hrát. Já vím. A budem hrát. Jak dlouho ještě? Jo, to je bambrbí, to jsem úplně já. Tě. Jak dlouho ještě? Ještě dlouho. 10 sekund. Ještě 7 sekund. Víš, že to prostě jsou měli koupit někde jinde? Ne, ne. Au. Hotovo. Teď. No. Bom. Vypadni. Urbe, vypadni. A to jsme. Slavko! Dominik brutální rage na Slavku! Dominik brutální rage to brutálně! Ale to skládá si to dobrý. Jo, strašně. Co vidíš, on to umí. Já to říkám, já mě si to omylem udělám. Jo, omylem si to hodil vozem. A teď budu hrát na tabletě. A to tento podle mě byl konec. Tuto bambubi, jo. A už to koupili, budu hrát na tabletě. Stopnu. Ne, stopnu. Nej, fuck. Takže čus.